Dobrý podvečer, dovolte mi, abych vás přivítal při tak vzácné příležitosti výstavy obrazu Zdeňka Hajného. A dovolte mi, protože mě vyzval, abych řekl pár slov jako pracovník Národního muzea a jako dlouholetý obdivovatel díla tohoto mistra moji osobní vzpomínku. Když jsem se setkal s jeho dílem poprvé, bylo to na začátku 90. let v galerii v Konovské Brzy, ještě jako student gymnázia, zakoupili jsme efekty pohlednice z obrazy a přinesl jsem to a působilo to jakési zjevení. Učitelé to rozdali studentům a studenti podle toho malovali obrazy. Vznikly celkem z toho zajímavé kompozice, které se pak i prezentovaly. A tyto obrazy Zdeňka Hajného mě provázely celou dobu studia na Filozofické fakultě Národní muzeu. No teď říkal jsem si, že by bylo potřeba v souvislosti tady s Chvalským zámkem, kde provozuje to tedy městská část Praha 20, ale Národní muzeum má tedy s městskou částí smlouvu o spolupráci, abychom udělali nějaký projekt, který připomene vynikající dílo Zdeňka Hajného. Minulý rok jsme se domluvili a já jsem rád, že právě dnes tady otevíráme tuto výstavu. Je skvělé, že Zdeněk Hajný dokáže oslovovat přímo diváky v souvislosti se svojí galerií a že tím názvem Cesta ke světlu odkazuje na dílo Jana Amose Komenského, jakoby ten jeho rozměr duchovní, který máme všichni v nás, jakoby to pohled do vlastní duše dává do těch národních rozměrů, tedy do toho prostoru, v kterém my žijeme a z jaké identity my vlastně vycházíme. Za to velmi děkuji, protože kultivuje nás všechny, kultivuje naše duše a jeho obrazy oslovují řadu lidí a zároveň slouží jako terapeutická pomůcka. Myslím, že žádného současného malíře takové působení malířského díla nenajdeme. Teď mi dovolte, abych vám představil pana doktora Petišku, který by vám řekl více o životě a díle Zdeňka Hajného. Tak jsou vernisáže, na kterých se vůbec dá zbytečné promluvit ani úvodní slovo, protože obrazy se představují sami, cházejí a oslovují. Jsou nezaměnitelné, jsou známé, jednoznačné. Pokud by se na nějaké hromadné kolektivní výstavě stal omyl, že by majitel galerie převěsil obrazy a popletl popisky, tak by se kolikrát nepoznalo, že to udělá, tedy to není možné. Člověk jenom vstoupí do sálu a hned se mu vybaví jistého jméno. A cestou jsme hovořili o tom, že když jsem zahajoval jednu jeho výstavu, tak jsem mluvil o tom, že jsou dva druhy obrazů. Jedný člověk řeknou ráno, když se probudí dobré jítro, a druhému řeknou z okna. Tak jsem říkal, že obrazy, které říkají dobré ráno, vycházejí právě z ateliéru v Chorově. A toto dobré ráno přejí. Když už jsme u těch oknech, já jsem kdysi napsal jednu esej o obrazech Zdeňka Hajného a tu jsem nazval Okna do tajemství. Protože mě se každý z těch obrazů, které o léta vydá, zdá být takovým oknem, které je otevřeno do nějakého tajemství, ale ne do slověstného tajemství, do nějakého úzkostného a do tajemství plného laskavosti a které překládá náš svět do nějaké jiné mateřštiny, do prapůvodní archetypické mateřštiny. Mohlo by se říct mateřštiny andělů, kterou si neseme na dně duše a po které toužíme. A to okno je v podstatě otevřeno tedy jednou naději. Je otevřeno do něčeho, co tento svět postrádá, dá se ve stále větší míře a nahrazuje si to úzkostí. Takže ta možnost, která se zde otevírá, je nejenom, že se setkáváme s umělcem a s jeho obrazy,
ale že se setkáváme i s portrétistou skutečnosti prostřednictvím portrétistů. Je to vlastně veliká galerie archetypů, veliká galerie možností, které bychom rádi viděli naplněny a které, doufám bych si říct, nám tyto obrazy pomáhají, abychom si ve svých duších mohli pomáhat. Takže tato výstava je vlastně v galerii našich přátel. Jsou obrazy, které jsou nejpotměšujími nepřáteli, zrádci, jsou plný milosti. No, když člověk uvidí ten obraz, tak má chuť uskočit někdy, protože má nejlepší pocit, že ten obraz ho napadá. Ten je naopak. Ten obraz přichází jako kamarád, jako přítel, jako pomocník, aby v duši nějak krádil před tím, co jí plně tísní. Já si myslím, že ti přátelé, kteří nám říkají dobré jídlo, jsou velice potřeba a že jich člověk nemá moc. Tak je krásné, když tyto obrazy k nám dnes přistupují, když nám říkají dobré jídlo, dobrý den a když nám říkají dobrý život. Dříve vlastní hudba podání Palby Franců do Eko poprosil bych Zdenka Hajného pár slov o výstavě vůbec vlastně tomu jubilu. Já bych především, když dovolíte, chtěl poděkovat všem, kteří mi umožnili tuto výstavu a jak vedení jaksi Národního muzea v čele s vedoucím knižní kultury panem Pavlem Duchkou. Dále bych velice rád poděkoval doktoru Martinu Petiškovi, který už nějakých pár let to velice velké nadšení a radostnost provází mé výstavy. Velké díky patří panu Ondřeji Šránkovi, panu Ondřeji to promine, panu Ondřeji Sedláčkovi, který je přítomen a který nám velice pomáhal při vytváření této výstavy, paní Štroblové, kulturní radní Pošernic a paní Bajerové, která taky svojí činnosti nám velice pomohla. Velice taky děkuji Pavle Roubičkové, Francu z Doleka, která dneska to vystoupí se svým krásným houslovým projevem a samozřejmě velice děkuji všem těm přátelům, sympatizujícím, kteří jsou přítomni, protože mě leta jaksi dávali nějakou morální, ne nějakou, ale velice silnou morální podporu. A ta je pro mě v době, kdy tak trochu putujeme proti proudu nebo proti větru. Pro mě provodňáře je asi významnější proti větru, které jaksi to moje snažení provází. Takže jsem moc rád, že tady jsou, kteří měli čas se zastavit a vzpomínám i na ty, kteří už tady nejsou a s nimiž jsem měl čest vystavovat v předších výstavách, ať už to byl Jan Kristofory, nebo Jaromír Skřivánek, nebo Jan Šimánek, a kteří velice taky nádherně pomáhali těma společnýma, bych řekl, cestama naplňovat to směřování, i moje směřování. Takže bilancovat třeba ten dnešek bych si nedovolil, i když jsem ze žertu řekl, že jsem si připravil velice dlouhou půlhodinovou řeč, velmi dlužnou, velmi učenou v uvozovkách. Já myslím, že se nemusíte bát, že spíš řekl jenom pár slov. Takové osobní reflexe, která provází každého člověka, když trošinku se zastaví. Když malinko bilancuje, když si uvědomí, že od první výstavy, která byla v pražském divadelním studiu divadla Reduta v roce 1971. Uplynulo zhruba 40 let dalších výstav. A že je to nějaká, ne bilance faktografická, ale ty počty výstav, je to sice zajímavé mít a uvádět kde všude, ale pro mě vždycky bylo podstatné asi nějak tak směřovat pocitově tam, kde jsem to pocitoval za vnitřní
svým způsobem nutnost. Když jsem tehdy poprvé vystavoval, tak bylo zajímavé to, že návštěvníci výstav, ať už třeba v díle nebo v Mladé frontě, nebo v Edutě říkali, když mě viděli poprvé, říkali, pane Hajdy, my jsme si vás představovali podle těch vašich obrazů, že jste opravdu kmeč. Ale když vás vidíme, tak to tak není úplně. No a čas mávl proutkem a najednou to děkuji sem. Takže už i ten výzor samozřejmě odpovídá tomu věku. A zajímalo by mě velice, když klasiky byly označovány tvůrci 40-letí za ctihodné kmety, pro mě patří jenom to kmet, jak by asi označovali teď ten můj věk biologický, a když tomu ještě připočítám těch necelých 30 let, co žil, jaký by byl proto, pane doktore, příměr, že? Jestli by to byl, jaký druh kmeta by to byl, že? Prostě já si myslím osobně, že to je asi takový archetyp už přežívajícího člověka, nebo přeživšího. Jestli jsem nosil takovou košili pěknou v 70. letech, kde byl anglický nápis CVD, přežíváš. A myslím si, že ho dotáhnu, to bylo košili. A začnu to po těch 40 letech, ona ještě drží, není vystavovat, nosit teďka. No a ještě jedna taková malá připomínka, vzpomínka, spíš humorně laděná. Dříve mě lidé přáli a byl jsem za to vděčen, ať mám hodně sil ke tvoření a že mě přejí hodně radostí. A jak ten věk pádí, jak ten čas mává proutkem, tak tam tím víc přibývá vyjádření typu přeji vám hodně zdraví. Je to krásné, ale slyšet to opravdu často. Tak člověka to je na jedné straně těší a na druhé straně se pozoruju, jak chodím, jestli se moc nešoulená. Jestli to přání, to srdečné přání skutečně pohodil, někdy odpovídá skutečnosti. No a jsem samozřejmě za to vděčen. Za takové vrcholné ocenění považuji trochu humorně za to, když přijdou lidé do galerie, už z těch starých dob a teď mě přijítají, vrhnou se ke mně a říkají, je, vy ještě žijete. To je ještě celkem pozitivní, protože kdyby to řekli, ne, ještě žijete. Se mi to trochu dotklo. Ale takhle je to všechno v té normě, která patří životu. Ale já děkuju, že ten život se mohl díky vaší pomoci trochu opravdu přežít. A úplně poslední slovo takové, jestli můžu říct takové kurikulovité, nebo leitmotiv, nebo motto. A mluvili jsme o tom s panem doktorem Petiškou před chvilkou, když jsme tam kouřili takové mini doutničky, jinak nekouříme, ale měli jsme trému před vystoupením. Tak jsem tam svěřoval takový ten můj vodnářský smysl toho, o co se snažím těch x desítek let. Řekl jsem si, že asi, když si na to vzpomenu v té bilanci, že jsem většinou šel, nebo vždycky jsem šel proti větru, nebo proti proudu. Doktor Petiška řekl správně, ano, teda správně, tak kdo to vystihne. Když jdu proti proudu, můžu nalézt pramen. A já jako takový amatérský pilot, tady vítáme přátelé, pane Jižena Sedláčka, pane Jižena Koláře, piloty aktivní, díky kterým jsem poznal vznášení se vodnáře. Vzpomínám na Petra Tučka, který tady není zrovna. Tak ten můj leitmotiv zní, nastavit třeba i to rogalo vždycky, když startuju proti větru. Protože to vznášení mě připadá, že kdyby to bylo nastavené po větru, sice bych letěl někdy rychleji, ale opustil bych vertikálu. Bude to Giuseppe Tartini barokní sonáta, která se svojí náladou, myslím, velmi dobře k těm obrazům stoupajícím k nebi. Thank you.
dovolte mi ještě vás pozvat na výstavu, kterou naleznete na Fordě. Je to výstava Akátů a myslím, že tam je takový ten malý vesmír, který hledáme, a takové to souznění s těmi vašimi obrazy. Tak... Já jsem se do poslední chvíle těšil, a někteří zasvěcení snou, že se tady objeví můj vzácný přítel, úžasný výtvarník a čistý člověk Zdeněk Miller. Ale jsem hrozně rád, že Emily, jeho žena, dcera Kateřina, její partner jsou přítomní, velice si toho vážím. A přes tu naši touhu, aby pan Miller mohl tady být, tak se přece jenom z hlediska zdravotního stavu to nejevilo jako splnitelné. Ale přesto bych poprosil, kdybyste vyřídili manželovi, tatínkovi náš velký pozdrav a přáním opravdu dobrého zdravotního stavu a gratulovali k jeho neuvěřitelnému úspěchu nejen u dětí celého světa, ale i v tom pohledu, kdy jeho krásný symbol byl ve vesmíru a vrací se, už se vrátil. Takže je to nádherné a tak, jak jde Emily a Kateřina jeho stopou, tak bych si přál, aby ta stopa dlouho pokračovala souběžně s tatínkem a manželem. Takže to je ještě moje prosba. Děkuji. Další větou z Tartiniho sonáty.